čem mluvíme, jsou formy moderní výuky. Nic, co byste jako učitelé neznali. Všechno je to, co používáte v každodenní praxi. Je to, co znáte, používáte, je to váš každodenní chléb. Základem je frontální výuka. Moderní frontální výuka je zaměřená na výklad, na tu instrukci, na to, aby učitel naraz předal informace všem žákům. I frontální výuka může být velmi moderní, to znamená aktivní, může být velmi dynamická, mohu tam i do určité míry diferencovat. Mohu používat videa, obrázky, zvuky, mohu používat filmy, spoustu věcí. Používám moderní technologie, které jsou nositelem obsahu a tím pádem to má jinou dynamiku než nějaká jenom přednáška nebo suchý výklad. Druhá, stále důležitější a dneska více diskutovaná, je skupinová výuka. Ve skupinové výuce už se zaměřují na přidanou hodnotu, kterou právě ta frontální neumí. Bude stále více ve výuce používaná. O skupinovou výuku já mohu ukázat ze dvou poměrů. Buď bude podporovat osobní rozvoj žáka, to znamená, vytvářím skupiny, které jsou skoro stejné. Mohu diferencovat podle nadání, podle potřeb, podle zaměření. Zkrátka ta skupina má podobné věci, tedy mohu na tuto skupinu přenést výukový obsah, který odpovídá jeho možnostem, schopnostem, jeho potenciálu. Druhý aspekt je podporující sociální rozvoj. Já ve skupinové výuce rozvím sociální kompetence. To znamená, aby ty žáci, studenti uměli spolupracovat, uměli věci sdílet, uměli se domluvit. Jsou tam ty sociální aspekty, jsou tam sociální kompetence, které právě skupinová a jenom skupinová výuka může dělat. Tvoří to správné pracovní návyky. Prostě ta skupina se musí domluvit, musí si to naplánovat, musí dělat spoustu dalších věcí, které prostě v té frontální výuce nejsou a nikdy nebudou. Vrcholem je vysoce diferencovaná výuka. Individualizace pomáhá každému zažít úspěch. Já vždy říkám, že každé dítě zažije úspěch na té úrovni, jak mu jsou dány dispozice. Právě ta diferenciace to umí. Může mít žáky vysoce nadané, máme tam žáky s nějakým handicapem. To je jedno, ten učitel to umí moderovat tak, aby v té skupině každý dostal přesně tolik, kolik potřebuje nebo na kolik má. Můžeme důsledně diferencovat podle těch dispozic, to znamená, my známe anamnézu toho žáka, studenta a přesně víme, kde jsou ty hranice, kde zažívá úspěch a kde už to je kontraproduktivní. Podporujeme rozvoj toho potenciálu i v dalších přidaných hodnotách. Prostě v něčem je šikovnější víc, někdo míň, někdo je spíš na teorii, někdo je víc komunikativní. Zkrátka, já vím, kde ten žák zažije úspěch a není to jenom o té školní úspěšnosti. A podporujeme jakýsi ten model, ten Gardnerovský model té vícečetné inteligence. Naplňujeme tedy další aspekty, které nesouvisí jenom s tou logikou, komunikací, verbálními dovednostmi a dalšími věcmi. Jaký je ideální poměr mezi těmito formami? Není možné exaktně říct, jak by to mělo být, v jakém poměru, v jaké konstelaci. Určuje to spousta dalších aspektů, vy jako učitelé je znáte. Co je ale důležité, je ta užitečnost. Co se vám vyplácí, co funguje. A je vidět dneska trend, kdy se od frontální výuky posouvá to těžiště směrem těm dalším formám. Ta frontální výuka funguje na tu základní instrukci, na základní informace pro ty studenty, na to, aby získali pozornost, na to, abych si ověřil, jestli mi rozumí a podobně, ale nechávám daleko více prostoru, aktivity v těch skupinové diferencované výuce, jak na skupině, tak na jednotlivci. Co je ale důležité, je, a že se ten poměr bude měnit a bude se posouvat směrem těm aktivnějším formám. A proč upřednostňujeme ty aktivnější formy? Proto, že vlastně upřednostňujeme ten rozvoj toho studenta. Oni přidávají tu hodnotu směrem od vědomosti k dovednostem. To znamená k tomu, co je dneska žádáno právě od moderní výuky. Zeptám se tedy, z toho, co jsme si povídali o moderní výuce, je tam něco, co byste neznali? Myslím si, že ne, že všechno znáte. Je tam něco, co byste nepochopili nebo bylo vám odtažité? Určitě ne. Je tam něco, co byste nepoužívali? Naopak, je tam všechno, co znáte, děláte, umíte. Ne vždy to třeba uvědomujete, ale je to přesně to, u čeho byste měli setrvat a dále pokračovat, protože tohle je ta moderní výuka, kterou ve školách umíte, děláte a pouze v tom pokračujte dále.